Anna Marie Vítek a Blackjack, dvojice, která otevírala v rámci nedělního programu Grand Prix dvouhvězdové části letošního meetingu Prague Playoffs v pražské O2 aréně. Dvě chyby v té dnešní jízdě, spokojenost nebo ne? Jo, já jsem docela spokojená, protože dneska ráno jsem jela tu menší turu a moc se mi to nevydařilo, tak s tím Blackjackem to bylo hodně lepší a nebylo to žádný jako blbý chyby, tak to je v pohodě. První chyba v kombinaci, Ano. Co tam se přihodilo? Tam jsem přišla moc blízko, trochu, nebylo to nějak extrémně blízko, ale moc blízko, protože se pak musel odrazit i na ty druhý skoky potom, tak to zhodil a pak to poslední jsem měla trochu moc jsem ho do toho nakopla. Tak. Ty jsi letos potřetí v O2 aréně v rámci meetingu Prague Playoffs, poprvé 2021 minulý rok a ty tedy letos potřetí v prvním dnu závodním 2-0, takže spokojenost. Ano. Celkově si myslím, že spokojenost se svým působením tady v O2 aréně. Jo, určitě jsem hodně spokojená s všema mýma parkourama, jen to, ten parkour, jak jsem jela dneska ráno, tak to nebylo moc dobrý, ale jinak všechny parkoury byly dobrý. Je O2 arena jiná od roku 2021 do toho letošního? Já z 2021 se to moc nepamatuju, ale loni to bylo super, tenhle rok to bylo super. Jediná věc, co je možná trochu jiná, je, že v těch dvou hvězdách je tam, jako víc lidí se na to dívají, tak je tam lepší atmosféra. Atmosféra letos vůbec je excelentní v O2 aréně, rekord divácké účasti, takže to každopádně jsou pozitiva. Celkové hodnocení, jednou větou celkové hodnocení letošního playoffs. Je to můj nejoblíbenější závod, tak 10 z 10, je to nejlepší. Díky a ať se daří. Díky.